Vánoce. Čas klidu, míru, pohody a lásky. Jestli chcete tyhle pocity zažívat celý rok a nejen na Vánoce, darujte celoroční členství ve Vox klubu. Dostanete kompletní tvorbu Vox TV, nesestříhané verze pořadů a exkluzivní obsah, který jinde než na webu nenajdete. A pět z vás vyhraje zlatou vstupenku do továrny na utrpení. Darujte si členství ve Vox klubu a vyhrajte celodenní zážitek v továrně na utrpení. A možná uvidíte i zlaté prase. Kaskadér, herec, desetinásobný mistr republiky a olympijský reprezentant v judu, režisér, mistr republiky v páce, nejvyšší producent mezi Bel Air a Kozolupy a člověk, který aspiruje na to být jedním z největších Čechů ve světovém filmu, Petr Šakal Jákl. Ahoj Petře. Ahoj, čau. Prosím tě, já jsem tam řekl takovou možná pro někoho kacířskou myšlenku, ale já si ji obhájím. Ale začnu mojí klasickou otázkou, jak jsi na tom s pálivým jídlem? Hele, já pálivý jídlo mám rád, jako. Když takhle to tady sleduju, tak už se na to jako těším, ale dávám si do všeho pálivý, jo, ale nejdu do extrému. Nemám jako ty extrémy tolik nemusím. Už pak jak pálí huba, už necítí člověk nic. Tak to už ne, to už není. Tak to je přesně to, co tady dneska zažiješ. Tak to děkuju. Takže to je jen tak na rozestavu. Já vidím, tady ten kýbl, já si připadám, jako u maminky jsem bydlel do 30 a vždycky jsem přišel ráno, tak jsem tam měl takovýhle kýbl, větší trošku teda. A pak mě ho začala dávat manželka teda, a ta už mi ho nedává, teď už je to. Manželka ti začala dávat kýbl? Jo, když tak jako, jen tak jako provokativně, jo. Takový pozdrav. Jo. Tak tohle je takový to malinko víc, než si normálně dávám. Jo, takže jsme začali nad tím, kde ty končíš. To bude zajímavý, to bude dobrý. Já jmenuju tři filmy. Statečné srdce, Gladiátor, Rocky. To, já jsem zjistil totiž, že máme naprosto stejný filmový vkus. To jsou moje naprosto zamilované filmy. Tvoje miluju, taky? Absolutně. Já jsem Statečné srdce znal doslova naspaměť. Jakože... Já ho viděl 100krát snad. A teď, myslíš si, že je jako nějak důležité, jaké filmy sleduješ, zvlášť třeba v mládí, jestli si myslíš, že to může formovat tvůj pohled na svět, jako obecně? Hele, já myslím, že jo. Ale v té době, kdy já jsem vyrůstal, tak tady byly VHSky a prostě člověk jako jedině koukal na něco a Terminátor, ale takhle se vlnil v obraz a jeden člověk to četl. No a na těch VHSkách nebyly dramata. Tam šlo o akci, o ty prostě filmy, které tenkrát byly, ale byly fantastický. Od Terminátora pro Rambo, Rocky, Komando, prostě všechny tyhle ty věci jsme viděli furt dokola, protože z těch filmů bylo X, Indiana Jones. A samozřejmě to ve mně jako zůstalo, takže vždycky jsem tíhnul a tíhnu k těmhle filmům. Jo. Dneska mám i jako... se to tak nějak jako mění, takže i koukám na jiný typ filmu, mám rád komedie a tak dále, ale je to furt ve mně jako ty hrdinové, to mě hrozně vždycky fascinovalo a bavilo mě to. Jo. Ty VHSky měly ještě jednu věc, když si to pamatuješ, když tam třeba byla erotická scéna, tak ta, když jsi to měl z půjčovny, tak ta se v podstatě tam byla neviditelná. Byla neviditelná. To si nejčastěji přehrávali a tam vždycky ten obraz úplně zmizel. Jo, tam to začalo být černobílý, vlnilo se to a zvuk a co tohle to. No. Tohle se mi zdá nějaká lepší, člověče. Ale já navážu na to, co jsi říkal. Jak třeba vnímáš digitalizaci filmu? Jako CGI a tady tyhle věci, protože já třeba řeknu můj pohled, mě to neskutečně sere a strašně proto mám rád třeba Nolana a tady ty old school režiséry, kdy prostě to cítíš. Já vždycky dávám příklad Pán prstenů a Hobbit. Prostě Pán prstenů tam u těch skřetů cítí, že pod tím je člověk a na Hobbitovi Jacksonovi měl někdo zabavit počítač, protože na to se podle mě nedá koukat. Ale jak ty to vnímáš? Hele, já to vnímám podobně, já jsem hrozně rád, když ty věci jsou reální a vidím, že jsou reální. Prostě
i sebelepší trik je poznat. A to u zvířat většinou, když se dělají nějaký ty filmy, u nějakých pohádek mě to nevadí. Tak je to Mauglí, tak je to prostě takový, jako, že ta kombinace, aby to tam jako bylo a ty zvířata komunikovaly, chápu, to je fakt jako komplikovaný. I proto třeba já jsem v Žižkovi měl lva, který prostě měl zabíjet lidi, tak jsem nechal trénovat lva, který má zabíjet lidi. On pak nechtěl teda, jo, chtěl zabíjet lidi jenom v pauzách, protože tam byly mříže a já jsem se bavil třeba s Karlem Rodenem v scéně a ten lev nebyl nikde vidět a najednou ho vidím, jak skáče a jenom pozor, popotáhl jsem ho a on hnedka tlapou fakt šel po něm jako a to tam zkusil asi pětkrát. Promiň jenom, když takhle za někým přijdeš a řekneš, já bych chtěl natrénovat vašeho lva, aby zabíjel lidi, co ten člověk, tak jako, no, jo, tady ale policie nebo. To bylo, no tak policie v tom byla taky, to bylo super, protože nám to trénoval Berousek kdysi. Jo. A bylo to přesně v té době, kdy ho nějakým způsobem jako měl trénovat a ty věci tohle a pak najednou sklapla past, klec, cokoliv. A bylo ticho po pěšině, takže ten lev, který byl nějakým způsobem na tohle připravovaný, tak nebyl. Nebyl to ten samý. Nebyl to ten samý. Nebo nevím, teda neviděl jsem ho pak už nikdy. Takže ty kočkovitý šelmy jsou na tohle daleko komplikovanější jako na trénink. A jenom pro mě ještě, co se stane teda s tím lvem, když ho to naučíte? Pak už jako... Pak už ho může úplně vystupovat s lidma, jako... Pak by ho nemusel použít ten Berousek, ale třeba kočkovi by si ho mohli kočkovi použít. By ho mohli mít, to je pravda. Ti by ho ještě využili. Je ostřejší. No jo, pálí. Pěkně, ale já, jak jsem říkal, mám sojový mlíko a nejsem si jistý, jestli to funguje jako to normální mlíko. Tak zatím vyčkávám. Ano, to je pravda, že jo? To je ta Schrödingerova kočka, že dokud to neochutnáš, tak můžeš věřit, že to funguje. No právě. Jo, je to takový jako... A říkám ještě, no tak ještě nebudu, ale jako ono se pak blbě mluví, oni tečou sliny hrozně z toho. To si málo kdo mluví, že s tím se strašně blbě mluví. Hrozně blbě mluví, já teďka jsem tady říkal... A bude to horší a horší. Že tady budou sliny potečou všude, možná ten kýbl aspoň na ty sliny potom. No ale já bych teď rád obhájil moji pro někoho kacířskou myšlenku, kdy jsem řekl, že ty se podle mě, nebo aspiruješ na to se zapsat do světového filmu jako jeden z největších Čechů. Protože já když jsem se bavil s lidma, tak všichni říkají, jo, Žižka a tohle. A já jsem říkal, ne, vy vůbec nechápete, co ten člověk jako dělá za projekty. A to já bych rád, aby si lidi z toho odnesli. Takže já vyjmenuju pár men celebrit, jo. John Malkovich, Pierce Brosnan, Tim Roth, Samuel L. Jackson, Peter Fonda, Ed Harris, Michael Caine, Aubrey Plaza, Kit Harington, což je Jon Snow, Nicolas Cage, Morgan Freeman, Al Pacino, Robert De Niro, nebo Mel Gibson, nebo Anthony Hopkins a spousta dalších. To jsou lidi, se kterými ty spolupracuješ nebo jsi spolupracoval. A teď to ale ne z pozice, že jim nosíš kafe. Ale ty jsi jejich vedoucí, že jo? To skoro nikdo neví. Ty jsi producent toho filmu, to znamená, když byl Miloš Forman, tak nad ním byl ještě producent a ten byl vedoucí celého toho filmu. To ty děláš. Je to tak. Je to tak, no. S těmahle lidma. Ale je to pro mě vždycky, já si říkám, tyjo, tohle vždycky se mě někdo zeptá, co děláš, a já říkám, tyjo, to co na to odpovím. Je to o tom, že samozřejmě já k tomuhle tomu jsem se dostal, takže ani nevím jak vlastně, jo. Já ke všemu se dostanu, takže to je ne. Tak teď to přijde, je živá nebo mrtvá? Funguje? Funguje. Tak jo. Dobrý. Tak máš padák, je to dobrý. Případně je tam ten kyblík, bych rád připomněl. Ten i mlíko vidím tamhle další. Ty producenti, s kterými jsem pracoval, ta byli hrozně spokojený. A já jsem to bral vždycky tak, jakože když byl nějaký průšvih, tak jsem ho s nima řešil. Vždycky jsem byl jako součástí toho týmu a hlavně, když jsem něco řekl, tak jsem to udělal. A to amici nemají ve zvyku. Amici vždycky slibujou. Tam je ten hollywoodský úsměv, skvělý. Já jsem se vždycky vracel, když jsem tam byl v roce 2003, to jsem byl zrovna na premiéře
jako vlastně dvou filmů, který jsem tam hrál, a oni mě, všichni mě slibovali, protože tam byl obrovský jako úspěch toho Triple X-u, mě lidi poznávali na ulicích, já měl blondětý vlasy, tohle to, a všude, na všechny party jsem tam byl zvaný, na, od Playboyu po cokoliv, a no neuvěřitelný to pro mě bylo. A na každý té party mě slíbili role tady, tamhle, já jsem se budil a říkám, co to, to není možný. A pak nic samozřejmě, já, jako, jo. Pak jako byly nějaké jako drobnější věci, to, ale musel bych tam zůstat a to jsem nechtěl, protože mám rád Čechy, jsem fakt vlastenec v tomhle, to miluju tady, že jsem se vrátil, ale když to jako k tomu produkování, tak já znám už tu povahu těch amíků, že všechno pochválí, všechno slíbějí, ale pak vlastně se to neděje. A oni tak ke mně přistupovali za začátku. Než pochopili, že teda, když řeknu, to platí, jdeme tohle dělat, jdeme tohle produkovat, já zařídím tohle, to zařídím ty peníze, že se to stane a že se to stane velmi rychle. A to je, to se šířilo jak lavina a samozřejmě díky tomu to začalo být tak, že vlastně mnohonásobně víc z těch filmů, který vlastně mě nabízejí, tak musím říkat ne. Předtím jsem na všechno řekl jo. Logicky. A to je to, co já jsem chtěl vysvětlit, že ty jsi prostě v top levelu, prostě v Hollywoodu, hraješ tam z pozice prostě toho vedoucího toho filmu a teď jsi aktuálně v pozici, že říkáš ne. Jo, takže to není Žižka a Gůl, to je prostě Liga mistrů. Ale já jsem chtěl na to Los Angeles, my jsme tam, když si točili a přesně, já jsem tehdy byl skladatel, já jsem původně skladatel filmové muziky a za jeden večer v baru, co jsme se tam opili s místníma, tak jsem měl jednu nabídku na film, jednu na to, že tam budu dělat hudbu a jednu na album. Takže no, úplně tak přesně jsem si říkal, tyjo, první večer v Los Angeles a hned to probořím. Samozřejmě nikdo nevěděl pak nic. Jo, a ještě holky s náma chtěli druhý den jet, jsem říkal, že si půjčujem Mustang a Cabrio, takže ať s náma jedou na pláž. Jasně, jedem. Nikdo nevěděl druhý den nic. Takže hele, to je moje zkušenost se všema, vždycky já jsem se ptal tady, když jsem jel do té Ameriky po prvý a po druhý, po třetí, po pátý, tak jsem se tady ptal a snažil jsem se od různých filmařů zjistit, a jak to tam chodí a tohle to. A jsem tam někdo měl nějakou zkušenost, že buď to někoho znal, nebo znal někoho, kdo tam něco dělá, protože nikdo vlastně odsaď tam jako ty věci nedělal. A vždycky mi řekli nějaké věci a jo, tam to chodí takhle, takhle, takhle. Já jsem vždycky pak zjistil, že to je absolutně, ale naprosto jinak, ale úplně. Ne, a ty máš, ty tam, že jo, nežiješ. Duším, jednou za čtvrt roku tam nějak tak lítá, tak, že jo? Přibližně. A to mě zajímalo, protože jak vním, protože já, co jsem tam byl, a pak, co jsem se bavil i s místníma, jako od nás, Češi, co tam žijou, říkají, tady fakt jako nechceš žít. Tady ti lidi jsou strašné svině. Prostě všichni tady jsou kvůli tomu Hollywoodu, každý má svůj scénář, i ta paní na pumpě, nebo to napsal tuším Neil Gaiman v nějaké povídce, že když nevíš, o čem se s tím člověkem baví, tak se zeptej, co váš scénář. Jo, všichni jo. Tam mají scénář prostě, je to tak. Ale všichni ti hned vodnou kudlu dozad a je to strašně falešné. Zažil jsi to nebo... Hele, je to jeden z důvodů, proč tam třeba nežiješ? Je to, jako není to jeden z důvodů, proč tam nežiju. Já vlastně nedokážu žít nikde jinde než v Čechách. Mě to tak prostě tady, kamarádi, rodina, já jsem hrozně takový na ty kořeny svoje, na to, že s rodičema jsem každý víkend, voláme si obden, se ségrou jsem každý víkend, jezdíme všichni dohromady na dovolený. Bacha, na tomu se dneska říká mamánek. Jo, mamánek, ano. Malinko mamánek jsem byl spíš v tom, jako že ne, že bych byl na tom závislý, ale na tom, že jsem měl ty svačiny a ty všechno jsem měl zabalený na soustředění, že jsem nevěděl, co mám v tašce. Jo, ve 30. Jo, to bylo ve 30, přesně tak. To, že jsem odjel jako to, ale důvod pro mě, jako proč nebejt v té Americe, je prostě to, že já ty Čechy miluju. A je to tady bezpečnější, jediný tak jako to počasí, to je tam fantastický. A světlo. To světlo, to je boží. Ale v podstatě vím, že tohle je problém Ameriky, toho, že prostě ty lidi jako ty mají hodně ostrý lokty a nikdy se nebojí jít jako přes mrtvoly tam nebo tam, to je jedno. A prostě za náma spálená zem. Zajímavý. Jo? No.
Ne, nejhorší je to mluvení potom. Jo. Ne, to je strašně pak jako... Já už jsem to tady říkal, ale... šíleně, jako. Já už jsem to tady říkal, že já mám tu výhodu, že já položím otázku a hrdině držím hubu. Ne, můžu trpět je... a ty musíš chudák já mluvit. Toto, a mě ještě jsem takový nějaký, že mě teče z nosu, takže mi teče z huby z nosu. Je to úžasné. Kam se hrabe show Jana Krause? Ne, člověk? Vůbec, tohle to je jako... Vlastně to s tím Bobem Dylanem, že produkuješ film s Bobem Dylanem, který za tebou přišel, to já to teda mám s Robertem De Nirem, ale George, ten to měl režírovat. Je to George Clooney, ano, on to měl režírovat, on to napsal, pak to měl režírovat, pak se to se změnilo. Tam jako ten cast, to už se změnilo tolikrát. No ale prostě je... přijde za tebou Bob Dylan a George Clooney a řeknou Petře, pomož nám s tím filmem. A mě tam úplně lidsky jako zajímalo, jaký to je pocit za prvé. Jakože když těhle dva přijdou za judistou z Prahy a řeknou to, a za druhé, to hlavní, jak pak jako ty, protože ty máš za to zodpovědnost ve finále tu finanční, že jo. To znamená, ty musíš rozhodovat, a jak jako s nima pracuješ z pozice toho, že to jsou jako megahvězdy, ale ty třeba musíš říct, pánové, ne, takhle to jako nebude. Na to prostě nemáme, nebo to si nemůžeme dovolit, víš? To je komplikovaný samozřejmě, to je hrozně jako komplikovaný. Říct Georgiu Clooneymu ne, takhle to nebude? Tak, nebo je to samozřejmě hrozně těžký a ještě to bylo v době, ještě tam je Grant Heslov, což je partner, který píše právě ten scénář s Georgem Clooneym a oni spolu dělali Argo, za který ho dostali Oscara. A to bylo těsně potom, to bylo prostě čerství, takže já říkám, super, tak on je jedno Clooney, bez Oscara, s Oscarem to je jako jedno Clooney. Ale já jsem si říkal, no tak jak budu řešit vyjednávání jako financí, co prostě bude. Takže to mám vlastně v Americe lidi, kteří tam vlastně to řeší za mě a oni vyjednávají s těma agentama, oni vyjednávají s těma manažerama. Nikdy se nemluví napřímo s těma lidma. Nikdy. Takže to je, ty se tam dobijou a přesně, já vždycky říkám, ty budeš ten bad boy, já budu ten hodnej kluk a rozdělíme si ty role. Říká, no tak ty, to prostě nic jiného nezbývá. Já jsem si říkal, no, jasně. Protože já si musím, samozřejmě se všema těmadle lidma, já řeším jenom kreativní věci. A jelikož oni mě berou i jako režiséra nebo scenáristu a ví, že vždycky, když děláme ty filmy, tak já jsem ten, vlastně, který je ve střižně a který upravuje ty věci a předělává a komunikuje s těma hercema a snaží se to dotáhnout kreativně, hlavně do konce, tak jsem se vlastně domluvil, že jako ta finanční stránka je ode mě oddělená. Neznamená to, že za mnou přichází s kým chybí nám $1 000 000. To jo. Ale nepřichází za mnou jako, hele, tady prostě chce o $20 000 navíc, nebo 50, nebo 150 a řeší si jako interně, to je to, co je v budžetu. Ale když je průšvih, tak to samozřejmě bohužel se ke mně dostane, takže tím, že dělá člověk hodně filmů, tak je hodně průšvihu, protože to je vždycky nějaký. Takže se furt řeší jako, co tohle to, jak dotáhnout tyhle věci. Takže já většinou jsem ten, který ty peníze sežene, to je moje hlavní práce u tohohle toho, ale od té chvíle se o tohle to nestarám a vyloženě se starám o kreativu, o to, aby scénář byl dotažený, aby herci byli, prostě, aby byli to, co mě baví. Protože schání peněz je takový, jako, že je to jako dobrý, jsou to takový trošku monopoly, jako v tom, jako z toho, s kým, kdo, jak, proč a proč by to měl dělat tenhle investor, chce být vidět, nechce být vidět, jakým způsobem to funguje. A tak to mě baví. Za mnou přijde George Clooney, že mu chybí $1 000 000 a já mu ho mám sehnat, tak to je poslední věta, kterou by mi řekl, kdyby byly jenom majáky, jípka a tak dále. To by se mnou šlehlo. Ale ještě než půjdem tady do té dobroty, která už se na tebe strašně směje. Já kouká na mě úplně. Tak mě zajímá jedna zásadní věc, která mi vrtá hlavou. Proč používáš jméno Petr Jákl a ne Peter Jekyll, což by byl šakal? A prostě věta, kde seženem ty prachy? Seženem je u šakala. Přece zní jako... Hele, to je docela prča, protože když jsem tam byl na začátku a tohle to tak jako mi Jackal a tohle to jako a já, tyhle, co jako to? A mi, jo, šakal, to je dobrý, to je hustý. A já prostě pak jsem... Seženem prachy šakal, to je... Tak, a já pak, když jsem... A i chvilku jsem na to přistoupil, jo? Říkal jsem, jo, byl tam chvilku šakal. Jo. A jsem tam ještě teďka, jako to lidi říkají. A já jsem vlastně, pak když jsme točili Žižku, tak říkám,
Ty ale jak budeme říkat Žižka, to ty amíci nebudou jako to, jo. A budeme říkat Ziska a to, a pak říkám, ne, budeme v té anglické verzi říkat Žižka. Takže se to naučili ty herci, Ben Foster, jako všichni, jako ty okolo prostě, Till Schweiger, znamená mu to bylo Žižka, jako udělal mu to problémy, ale naučil se to a já říkám, a já budu Peter Jákl. A budu to všem takhle říkat a opravdu to jako dodržuju, ale samozřejmě jsem tam někdo jako je Jákl a Jákl je docela dobrý, jako, takže jako pár já jsem měl jako, že dobrý jako cool name. Jo, to jste vy vlastenci, no. Tak. Já jsem taky. Nejhorší je, když se člověk blbě polkne a měl by to v tom, to je strašné, to se mi stane doma i s málo pálivou věcí. Jsou ještě horší věci, když si pak třeba šáhneš do oka, pak je ještě jedno místo, kam si nechceš šát. Tak je dobré na to nezapomenout, že si jedl pálivé. Jo. Ale tady už to začne pracovat. Doteď jsi to držel, doteď to byl Hollywood, ale tady už začne ruský film. My jsme nějak nakousli práci jako s režisérem a tak dále, ale s těma celebritama, protože já třeba miluju Johnnyho Deppa, ale ty třeba u kulatého stolu si říkal, že Johnny je v určitých ohledech, to s ním může být komplikované. Tak mě zaprvé mě zajímalo, v jakých ohledech to zjistím něco jako Johnny Depp, ať kdyby se na to dívali v Hollywoodu, ať nemáš žalobu, to může být komplikované. A pak jak to řešíš obecně, jako, protože s těma celebritama to jako není sranda a zase ty máš odpovědnost za finanční, takže tobě půjdou po krku, ne tomu Johnnymu, že jo? Je to o tom, že dochvilnost těchto lidí je taková, že prostě oni to moc neřeší, jo? Prostě tak počkej, jako, jestli to hodina, půl hodiny. Teďka dělám vlastně režíruju dokument o Mickey Rourkeovi. A to je, ten je legendární tím, kde ho prostě všude hledají, když má natáčet. Promiň, já jenom doplním, Mickey versus Mickey se to jmenuje, že jo? Což byl můj další dotaz, takže já se rovnou můžu. Hele, nevidíš tam nějak? No, ty už ne, už mi je po 50, teďka už nevidím. No, já jsem na to chtěl, na toho Mickeyho, že ty jsi od Johnnyho Deppa, který jako je nějak bouřlivák, ale není to o něm úplně široce známo, vybereš spolupráci s Mickey Rourkem, který je nejbouřlivější ze všech těch. To je prostě neuvěřitelný ten, ale samozřejmě právě proto mě zajímá vlastně ten jeho příběh. A to jako, že on se dostal úplně na vrchol, pak padl úplně na dno, pak se znova dostal na vrchol, byl nominovaný za wrestlera a pak zase padnul a on prostě to musí, jo, a on to má takhle, on je výborný herec, ale on se trýzní, on je takový jako prostě, a on se cítí hodně jako boxer, protože to vždycky to, a i ta jeho kariéra boxerská nebyla taková, jako vyhrával zápasy, ale jako boxer říkají, no jo, ale to je herec, jako jo, že to, jo, to těžké. Nezapadne ani tam. Ne, ani tam, ani tam. A jak se s ním spolupracuje teda? Jaký to je člověk? Hele, řeknu ti to jednoduše. Já jsem to začal dělat jako producent. Měli jsme tam nějakého režiséra, Mickey se najednou rozhodl, viděl trailer Žižky, kolem toho bylo to, že řekli, že jsem judista, že jsem byl na olympiádě, no a v tu chvíli Mickey prostě se rozhodl, že to musím dělat já, jako režisér. A já říkám, ne Mickey, já fakt ne, já jsem producent tady, já nebudu to režírovat, já mám, ze Žižky jsem ještě unavený, já chci mít volno. A tak dlouho prostě odmítal všechny režiséry, všechno, až prostě já jsem nad tím začal přemýšlet a říkám, tohle si vybralo mě a já to prostě vlastně strašně chci dělat. Hrozně mě to začalo bavit úplně šíleně, protože jsem si zpovídal lidi kolem Mickeyho a měli jsme se potkat. Tak jsme odjeli na natáčení do LA, že teda jdeme natáčet. První den, Mickey. Hele, já nějak to, já se necítím dobře, takže nebudu. Takže štáb, čekali jsme nic. Druhý den, třetí den, čtvrtý den, všechny dny. Skončil ten týden,
My jsme jeli domů a ani jsem se s Mikim nepotkal. Jako, neuvěřitelný, naprosto neuvěřitelný. To je slušný začátek. Ale naprosto neuvěřitelný. Takže já jsem s Mikim vlastně, a takhle to jede dál, furt. Teďka tam máme letět, jestli se bude, nebude, když se to třikrát zrušilo. Takže vy jste se ještě ani neviděli pořád. My jsme se normálně ještě nepotkali. Naživo. My jsme hovořili jako přes Zoomy, ale s Mikim jsem se nepotkal takhle. No a teďka prostě se snažím ho dohnat, dohledávám archivy, zjišťuju, dělám rozhovory s lidma kolem něj, což je strašně zajímavý, protože jsem čekal, jak půjdou na něj, jako to, že to je nezodpovědné a tohle. A jako vlastně opak je pravdou hodně. Jako jo. Zatím jsem narazil na lidi, kteří ho jako totálně zbožňují, že jako je šílenec na jednu stranu, ale strašně dobrosrdečný. A jako čím dál, tím je to zajímavější. Jo. Takže pro mě ten jeho život je neuvěřitelně zajímavý. Mám jako v sobě, jak bych to chtěl uchopit, ale chci ho potkat a víc se s ním jako zblížit, abych věděl, jako jak to vlastně budu vyprávět. Já ti budu přát, aby se vám to podařilo se potkat, když už spolu děláte ten film. No právě, měl by to být, zvlášť dokumentární. To je takový, jako u toho je to trošku důležitější. Je to takový jako potřeba. Nikdo ho asi úplně nezahraje, a když tak mi pak vidět, jak to dopadlo. A já samozřejmě nemůžu vynechat taky dalšího bouřliváka, což je Mel Gibson, že jo, taky. A s ním je to jak? Protože on měl taky měl rád alkohol, že jo? Teď už ne tolik, je ultrakonzervativní, měl taky nějaké nepěkné antisemitické výroky. Jaký on je? Fantastický. Já jako... Tak hele, my jsme se tady bavili o tom Stateční srdce. Pro mě to bylo nejvíc, jo. A já když jsem ho... Já teďka vlastně s ním produkuju film, který on režíruje. Mark Wahlberg hraje hlavní roli. Točili jsme ho ve Vegas, tak tam jsem říkal, tam se pojedu podívat, Vegas mám rád, to se mi líbí, tam je to všech hodně světílek a všeho, noční život. Neoženil ses tam omylem. Neoženil jsem se tam, nebo a takhle, aspoň o tom nevím. Jo, to, no tak, hele, je to jedno, co se stane ve Vegas, zůstává ve Vegas, je to tak. A takže já jsem vlastně, tam jsem se s ním potkal, byli jsme na večeři, a já byl úplně prostě bez sebe. Jo, co bylo strašně vtipný, že já jsem, on říká, co ty děláš, co jsi dělal to, a já říkám, jo, že jsem režíroval film, a on jaký, a to já říkám, Medieval, protože Žižka se v angličtině jmenuje Medieval, a on, jo, Medieval, no to jsem slyšel, to tom jsem slyšel, ještě jsem to neviděl, musím se na to kouknout, a to, takže, to mě překvapilo, to bylo milý. Ale hlavně jsme si povídali o všem a on je tak obrovský, otevřený, nepije vůbec. A přijel teda na Tříkolce, měl nohu v sádře, že mu odřezávali patu, rozřezávali něco. Prostě to. A bavili jsme se o tom filmu, o té kreativě. A strašně, jako fantastickou energii, ale jako fantastickou. A já jako dám na ten první dojem se všema možnýma lidma, co jsem se potkal, tak měli jako byli bezvadní, tohle to, že jo, pak byl, dělám s Russell Crowem film Gladiátor, že jo, Gladiátora taky mám rád, ale Mel Gibson pro mě byl vždycky malinko, jako to. Přátelé, poslouchejte ty jména, jo? To není Žižka jenom, to je Russell Crowe, takže dopromiň. Ale naživo s některým si člověk totálně sedne a s některýma jsem si sednul víc, jako bavili jsme se hodně, John Malkovich byl skvělý, když mluvil o Praze tady právě, že má rád umění a tak dále a tyhle ty všechny věci. Ale je to o tom, že vlastně jako tady najednou bylo to propojení a úplně všechno to, co jsem zažil kdysi, když jsem koukal na ty jeho filmy, tak prostě se mi to úplně jako, jsem byl jak totálně na tom obláčku toho, že tak to je fantastický, tohle jako cokoliv. Takže už jsem hnedka přemýšlel a už mám další nějaký film, který teďka jako se řeší. Policejní stát pro mě. Já byl úplně, to jsem říkal, to není možný. Já fety, lajny, cokoliv, jako, to je v pohodě. Oni to ženou do těch extrémů. A tam jsou ty extrémisti v těch všech uskupeních. To je přece komunismus.
takhle přesně, přesně, ale to fungovalo za komunismu, že jo? To mi říkal vlastně Mel Gibson, říká, že už teďka vlastně si zažil to public humiliation jako to... Prase jedno. Ty jsi chvilku se objevil i v Kingdom Come Deliverance, že jo, od Dana Vandera. Ano, ano, jo. Pro mě to, co jsem zjistil o tom Kajínkovi, o všech těch věcech, říkám, tak prostě to za mě to neudělal, tak jít do prdele. Ale zatím jako to zvládáš? Jo. A zbytečně dobře. Co ty si myslíš, že je jako nejdůležitější v tom úspěchu, ve smyslu tom, a teď by mě nezajímalo jako obecně, ale konkrétně, co třeba já jako Ogar ze Vsetína, kdybych to chtěl zopakovat, tak jaké konkrétní kroky musím udělat? A co jako rozhoduje, co je ta největší, ty největší třeba tři vlastnosti, co ty musíš mít, aby se ti něco takového povedlo? Ty máš velkou šanci. Děkuju. Z jednoho prostého důvodu. Jseš fajn, jseš příjemný, jseš prostě takovej ten týpek, s kterým si člověk rád pokecá. Je, povídej. Tak, přesně, to, jak jsme se domlouvali, tak já to teďka takhle řeknu. Teď a nepamatuju si úplně přesně ty slova, co jsi mi říkal, abych řekl, takže možná tak odbočím někde, když tak tohle to vystříhneme. Ale v podstatě tam je strašně důležitý být svůj. Já jsem nikdy se nepřetvářoval, vždycky jsem byl svůj. A vlastně čím já jsem asi natchnul ty lidi a co oni vždycky mi říkali, ty jsi tak přesvědčený, že to bude jako tohle dobrý, že to tlačím do těch lidí jako šíleně, že to jako tohle a tohle bude skvělý. Protože já to tak vnímám. Já nedokážu dělat film anebo cokoliv, čemu já 100% nevěřím. Já to prostě nedokážu. A zkoušel jsem to, že vzal jsem si nějaký film, který jsem byl jako já nevím a tohle. Ale nebyl jsem schopen na to sehnat peníze, nebyl jsem schopen to udělat. Protože já nebyl schopen sem to tím lidem prezentovat s tím mým nadšením. Takže já vlastně se absolutně nepřetvařuju. A to si myslím, že je důležitý. A ty lidi to cítějí. A ty lidi cítějí ze mě to, že prostě se nepřetvařuju. Takže první radu, kterou bych dal, jako bejt svůj, žádná póza prostě nefunguje. Ty lidi, když jako je to někdo, kdo už v tom biznise je a kdo vnímá, tak prostě to poznají. Takže to si myslím, že... Jenom nezapomeň myšlenku, já k tomu mám jenom jednu poznámku, že to často i říkají lidi jako buď svůj a já k tomu jenom dodávám, než jako budeš opravdu sám sebou, ujisti se, že nejsi kokot. Jo, to je jako podstatný. Jo. Proto říkám, je to jako opravdu o tom, jaký člověk je a toho musí využít. Tak když je morous, tak jasně, tak nebude mít access k těmhle lidem, ale bankéři ho asi budou mít rádi, protože to bude takový jako člověk, který je utáplej. Když to já, samozřejmě i s těma bankéřema, tak prostě tam nepřijdu ve obleku, na co jsou oni naprosto zvyklí, a hodím nějaký fore, který je trošku jako takovej neúplně jako to. Máš je rád, jo? Teďka, když vidím, že se to nechytí, no tak to přeberu si jinam. Ale dost často, bych řekl skoro z 90%, tyhle lidi nejvíc se začnou smát a nejvíc to rozbije ty bariéry a začnou komunikovat jinak. Takže být sám, být autentický. Být sám, prostě. Netlačit nic, prostě já nikdy si nic nepřipravuju, když si cokoliv připravím, tak to spletu, takže to já už vím o sobě, že prostě to je lepší vůbec nic nevykládat, prostě to tam prát takhle nebo takhle. A takže to je důležitý. A potom jako fakt uvědomit si to, co člověk řekne, takže může jako opravdu zvládnout, že to splní. Ale neznamená to, že když vlastně se objeví jakákoliv věc, takže řekne, jo, no tohle bude komplikovaný. To jsem neřekl v životě za celou dobu tam, ani jindy. A vždycky kolem mě, vždycky to říkají ostatní lidi, vždycky říknou, já něco vymyslím a oni, je, no ale tohle to nemůžem, tohle. A já vždycky říkám, nepřemýšlej nad tím, jak to nejde, proč to nejde. Jak to jde, proč to jde. Takže já jakákoliv věc, která je, tak já nikdy nepřemýšlím, že to nejde. Já vždycky řeknu, hele, co kdyby jsme to udělali takhle? No možná to je blbost, jo? A to je dost často, že to nejde, tak vymyslíme něco jiného. Ale okamžitě tenhle přístup, každýho vlastně jako, je to ten pozitivní přístup k jakýmukoliv problému. Takže stane se problém, a já neřeším, Ježíš, to je v prdeli. Jo, možná chvilku řeknu, do prdele, tak tohle to je.
Ale hned na to, takže pojďme, jak to vyřešíme. Takže tohle uděláme, tohle přesuneme, tohle uděláme takhle. Teďka začíná to fungovat. A jenom k tomu, co jsi říkal, mě tam zajímá obecně jako jedna věc, že já se o to zajímám. Já čtu třeba životopisy jako úspěšných lidí a zajímá mě, díky čemu toho dosáhli. A ono fakt, když si to jako zanalyzuješ, tak to je třeba 10 takovýchhle vlastností, které se u všech opakujou a oni jsou to jako oni. A teď to těžké je ale jenom v tom to fakt dělat. Že to furt slyšíš. Prostě drž slovo. No ale drž slovo. Že to není složité ta myšlenka, ale to provedení toho. Fakt to dělat. Ale fakt to dokončit. Je to tak a já mám obrovský vzor, protože můj taťulda je prostě od malička můj vzor v tomhle všem. On je takový. A ty jsi teďka zmínila životopis. A my jsme se ségrou asi 10 let přemlouváme taťuldu, ať napíše knížku o svém životě, o své historky. A jako, takže judistická jako legenda, takový ten, kdy na začátku a vlastně dělal tu kaskadéřinu, takže zakládal tady tu první kaskadérskou skupinu kdysi dávno s Jardou Thompsonem a tak dále, s Zendou Srskou. Všechny ty historky z toho, kdy oni neměli chrániče a padali a namazali ho tou pastou, když mu říkal, ten měl hořet a on říká, tak mi namaž tou pastou a namaž mě hodně. A on si myslel, že to je ta pasta, aby ho to nepálilo. A to byla pasta, aby to víc hořelo. To byl zapálil, ten hořel, jak bá, říká, já vím mě to. No a samozřejmě potom ještě měl tu možnost, protože byl přelom revoluce a vlastně v té době táta nabídnul Václavu Havlovi, že mu bude dělat ochranku během sametové revoluce, takže mu dělal i ochranku, takže tam z toho plno věcí. A pak se dostal do filmového biznisu. No a vlastně to napsal, sepsal a ty historky jsou strašně vtipný. Já to vždycky čuji. A hlavně to má podtitul, nebo jako je to v kimonu až do hrobu. Když nejde o život, tak jde o hovno. A to je to, co bych poradil jako všem ještě k tamtomu. Když nejde o život, tak jde o hovno. Když to takhle člověk bere, tak je kdekoliv a žádá o peníze, nebo prostě chce herce a říká, když to nevíde, tak to nevíde. To je o hovno. A ono to hrozně pomáhá, protože potom člověk není v tom stresu, není v tom tlaku, není v tom, v té tenzi. A paradoxně vlastně ta protistrana to vycítí. Se zdá ta nejpálivější, ta žlutá, tak si vezmu tu žlutou, člověče. Teď já přemýšlím, kterou si vezmu já, člověče. Já vezmu asi tam tu, tady tuhle. Ježišmane, takže ty taky nevíš, ty to víš. Hele, ty už to abych víš. Abych tě v tom nenechal, tahle je buď druhá, nebo nejvíc. To je jedna z nich. Takže ty máš buď druhou, nebo nejvíc. A jo, pravděpodobně. To, ne. A nebo je to možná tahle. Že jsem se opotil, člověče, tyhle. Tak já vždycky tady říkám příjemnou smrt. Příjemnou takže smrt. Takže půlku? Půlku? Jo, dobře, OK. Dobrý, ale myslím si, že jsem měl tu druhou, dvojku. Jako pálí to kvalitně. Povídej mi o tom. Hele, myslím si, že nejmenší je tam ta, takže je dost možné, že jsi vybral. Je kvalitní. Teďka začínám cítit kvalitně. Ano, ono to, teď to začne teď to najíždět. Je, jo, aha. Aha. Jak teď už to cítím? Na začátku jsem si říkal... Jo, už přestáváš mluvit, takže až začne koutek ti padat, tak voláme. Vole, to je dobrá. A tady na tohle já mám připravený pravidelný segment, který se jmenuje co tě sere. Aha. A teď se o tom dobře mluví. A je to o tom, že můžeš mluvit o čemkoliv, co tě sere, protože na to tě většinou v rozhovorech neptaj. Takže co tě sere? A já se teď odpojím, ať nemusím mluvit a nevypadám jako, že jsem kvadroplegik. Teďka už začínám být přesvědčený, že tahle byla ta nejpálivější. Ale mě obecně hodně sere to, když jsou lidi nepřející, žárliví, a vlastně já se snažím vždycky, když něco se mi líbí, tak to dám hrozně najevo.
A úplně to ze mě lítá, že skvělý bomba, to je byla pecka. Pochválím i vidím něco, jsem schopen někomu napsat, zavolat. A pak, když vidím některý lidi, kteří něco zažili opravdu jako pěknýho a jen tak jako tak mě to vlastně jako, co říkám, tyjo, to je jako zvláštní, že drží ty emoce v sobě. Máme dost podobný, říká. To je takový spojující zážitek hodně. Jo. Teď se mi povedlo to, co jsem říkal, že jsem si to polkl. Já znám hodně lidí, kteří jsou hodně přející a vidím to, cítím to z nich. A pak samozřejmě člověk vidí takových těch hodně jako nepřejících, který se stáhnou i do toho svého paktu a když my ne, tak přece ne on, jako. Ho zařízneme tady nebo tamhle, ale tohle prostě je jako. Ale já vlastně k tomu mám takový jiný přístup. Já na ně se snažím nebejt naštvaný, nikdy mi to nejde. Ale já vždycky si říkám, hele, ale oni nemůžou být šťastní, oni si mají tak tu, žijou v té negaci, že ta závist je zžírá. A vlastně to jako, oni mají ten problém. Takže já ve finále se na to dívám jako tak, ať je to cokoliv, proto já třeba o tom se snažím tolik nemluvit o těch věcech, co jsme tady dneska celý probírali do detailu nebo probíráme, ale já si to hrozně užívám. A jsem vděčný za každou další věc, kterou můžu dělat. A hlavně to, že já vlastně mě to hrozně baví. Já nechodím do práce vůbec. Ty to máš pravděpodobně podobně teďka. Já, ať jsem celý život cokoliv jsem dělal, tak jsem nikdy nechodil do práce. Judo jsem dělal profesionálně. Sen pro mě. Pak jsem hrál, prostě zábava, kaskadéřina, zábava, producentství, režírování, zábava, psaní scénářů, zábava. Já to mám furt takhle. A právě proto si myslím i, že ten úspěch se potom nějak dostaví. A je to o tom, že vlastně člověk jde za svým snem a ty sny mi nikdo nemůže vzít. A jestli někdo řekne, ale to stálo za hovno, vole, to je prostě tohle. Tak v pohodě. Já to nemůžu dělat pro všechny ty věci, které dělám. Já je dělám pro sebe. A já jsem rád, že jsme probrali to, protože já jsem, jak jsem říkal, já jsem tě chtěl ukázat, že to není jenom Žižka, že ty děláš mnohem větší projekty a že prostě plaveš s těma největšíma žralokama. Děkuju. Já jsem rád, že jsem přežil, protože to teďka jako, ale musím říct, že teda to bylo hodně intenzivní. Hodně intenzivní a vylítlo to jako ten první pocit jsem říkal, a tak jsem chytil tu druhou a pak to letělo jako hodně nahoru.